Vlažný salát z lučiny salátové. Budeme potřebovat lučinu salátovou, sladké brambory, římský salát, rukolu, piniové oříšky, med, mořskou sůl, olivový olej, balzamiko a čerstvě mletý pepř. Sladké brambory oloupeme a nakrájíme na delší měsíčky. Vložíme na plech s pečícím papírem. Pokapeme olivovým olejem, osolíme a opepříme. Pečeme do měka v troubě při 150 stupních Celsia přibližně 5 až 8 minut. Do misky s kulatým dnem vložíme med, balzamikový ocet a špetku soli. Vše důkladně promícháme. Potom pomalu pomocí metličky zašleháváme olivový olej až do zhoustnutí. Nakonec na talíř naskládáme vyprané saláty, lučinu salátovou a pečené brambory. Pokapeme balzamikovým dressinkem a přidáme pražené piniové oříšky.